Já nevím vůbec, co mám dát, jako. Je, ty zase lagíky. Jdi do prd. 7 snímků, dobrý. Dobrý, už je to přes 40 zase. A už zase, ty vole. Moment. Ve Full HD to bude asi rozdělovat, ne? Dobrý, vůbec nevím, co dávám, jo. Nehodí. Tím větší překvapení. Kámo, to, dobrý. Bajaja. Jaký bajaja, vole. Co to sakra jsem? Bajaja. To se hamr. Ty vole, taky lagí prostě, to je... Já to stopnu a začnu znova nahrávat. Ne, dobrý to je už. Už je to dobrý. Co, čemu se směješ? Ničemu. Jakože bych to stopnul a hned zase dál, víš co, takhle to myslím. No, jsem. Taky ticho. Taky jsem to chtěl říct. Ale nenapadlo mě nic inteligentního, co bych do sebe vypustil. Mm. Je, ty vole, moje neoblíbená trať. Ale začínáme na druhý konci, že? Na druhém konci asi to tak vypadá. Mm. Wow. No, teď tam najednou širku. Já to vlastně bojím o to. Ty jsi vůl, ty vole. Kvůli tobě jsem... Ach jo. Jsi rozbil přední sk... Ty jsi fakt mentál. Já už jsem nemám, vole. No, to já už taky ne, že? Ale kvůli tobě jenom, prostě. Já jsem jel tak... OK. Tak ukázněně, vole. To všechno zkazíš. Stejně je to lepší bez něj. No, tak teď se ukáže. Ty vole, to je nějaký hluboký. Ty, sakra. Nějaký salta. Pohoda, vole, jedu. Já taky. Já bych mohl zařadit taky. Když mi to tady bručí. Trošku mi to zatáčí, ale... Jsi to tam napral, že jo, samozřejmě. Nejenom trošku. Já jsem to slyšel. Ne. Ty krávo. Měl jsem sice chvíli hlas jako 12letá holčička. Jeď. Dobrý. Tady byl nějaký jumpík. A poslední chvíli jsem se rozhodoval, jestli jet vodou nebo tím pravým. Málem jsem to vzal ve prostřed. Ty vole. Špatná hloba. Gumy, jej. Tyve, máš toho pěknou buginu, tyve. Dík. 4 kola vzadu. Moc pěkný. Co, jaký 4 kola vzadu? Ty no. Rezervy tam hezky na co? Já se kouknu. Na tom rámu. Ježíš to mě. Pá to pěkně. Kdyby jsi překopil pod dozadu, tak... Já vím, že jedu blbě. To bude držka. Ale já umím řídit, ne. Vidíš, ty kam, pohoda, ne, vole. Ty vole. Do toho mostu. Ty vyděšený lidi tam, ty vole. To bylo pěkný. Víš, jsem velice znepokojující, že tohle je asi pátý závod a my jsme ani jeden nedojeli. To je to. A mě je sranda. Aspoň, že je prdel. Teda doufám. Přesně, jenom my, že jo. Všichni úplně zmrzelí, že se na to musí koukat. My se tady nelemíme. Každý ty oče, mu se směl, teď je to úplně trapný. Kluci, jste trapný. Já jsem mainstreamový sledovatel, pozorovatel a vy jste trapný, kluci. Jo. O čem to kurva mluvím, vole? Ty jsi stepel, vole. Cože jsem? Ty jsi stepel, co spíš já, vole. OK, do srandy, musím to napít. Čekám, kdy mi to dojede nakonec a teď jsem zjistil, že to jede dokola pořád, takže proto
tím se vysvětluje to, proč mi to jelo pořád dokola. Jo, takhle. Já vím, že to moc nechápeš, ale až to uvidíš, tak... Já se tady trošičku nudánkuju v tom menu, takže... Držu bu. Hele, tak to bych tě mohl hnát, ale... Já fakt jezdím s tímhle teplým autem? Subaru Impreza VRX STI? Vážně. Čekaj, jakým teplým, ale vždycky si jezdil se skupinou N? Mám pocit. Čekaj, já teď nevím. Jo, to je moje auto nevím, určitě. Je moje auto. Já jsem vyměnil Z-ko tak za Imprezu, je mi jedno, jestli to je, ale... Počkej, já mám blbou? Já nevím. Doufám, že... Doufám... To je v prdeli, to je ta, co má volant na to, na... Ne, Impreza mají obyvalo, jo. Já bych tohle možná viděl, že je to poslední závod. No, možná, a ještě jeden potom dám. Opět nedojete zase. Ale hovno, tohle dojedem. Já myslím, že nedojedem, takže stihneme ještě jeden. Držu bu, tohle dojedem. Dal bych si monstra. To by ten Megaskol, kvůle, to se zase roží. Není, ale to je jiná. Jo, myslíš? Jo. Tak když jsem to nastavil, okay. Tak to asi vím, že jo. Dobře. Kde seš? Tě vůbec tady v tom autě nevidím. Ah, Lukáši! Lukáši! Jedem už, sakra. Pojedu tak, abych tě nevysekal otáčce. No, to prosím, ty vole. Ty debile, vole! Já to nemůžu, já jdu z boku a slinka nevejdu jenom. Slyším hned, jak praská ty, že jo, skleno. To je fakt, to auto vůbec nejede, ty vole, teď co to je, sakra za šulta. Já vím, že jedu na trojku. To nevím, jo. Ale jako, jsem se trošku zasek, jedu dobře, docela. Jo, já jdu za tebou, vole, a trošku nevidím, takže doufám, že jedeš dobře. Jedu. Hej! Taky. Co to bylo? Taký náskok, tyhle. Jsem vzal obrůvník. Sakra, zase to rozděluje. No dobrý, tak Fraps mi to rozdělal nejenom si 20 metrů přede mnou, že jo? To je fakt žužo. To se tě nezdálo, já jsem tam trochu předal. Ale, to uvidíš. Mám počkat? Ne, dobrý, v pohodě, já tě předjedu. Někdyž asi ne, no, ale tak to. Ty vole. Není možná dobrý nápad to nahrát v tom Full HD. Mm. Nicméně se za tebou řítím. Řítím? Co to bylo za vynechání? Fraps. Jo, takhle. Ty já jdu tak pěkně, že to někdo vidí. Já jsem za tebou, to je vidět. Ty tady za mnou. Aha, já myslím, že jsi někde vzadu. Ne. Jo, vlastně já si říkám, že nejsi vidět nikde. Takže jsi vlastně furt za mnou. Ty. Ten driftík bude doufám pěkně vidět. No hajzlu, ty ve, zase zásek, vole, já jsem na střeše skoro, do prdele. Je fakt. Tak já počkám. Zásek, ty ve. Hrozný. Mám očkat? Ne. Nebo jo. Tak jo. Není to poslední kolo, tak já. Teď už je to stejně jedno, vole. Věř mi, že teďko už mám to auto tak rozsekaný. Chápeš, já jedu v pohodě zásek a jsem skoro na střed. O, ty jsi Ken Block? Jo, jsem Travis Pastrana. Ani neznám. Ten taky jezdí. Ale víc na motorka. Tak to je trošku rozdílné. No. No, fuck. Dobrý. Bitch. Ale mohli by udělat. Jo. Mohli by Codemasters udělat nějaký motorky. Když udělají i formule, že jo, tak proč nejen motorky. Bych si docela zajel něco, ty jo. To moc není na kompa. Třeba tu na PlayStation, jak jsem jezdil, ty vole. Tak si dáme na PlayStation, vole, dáme komp. Ty silniční, ty vole. Já si pamatuju na to. Ty dosový motorky takový, jak to bylo úplně stejný jako ty formule dosový, jenom si jednou jezdil s motorkama a jednou s formulema, pamatuješ si to? Měl si to taky, měli jsme to oba. Ty vole. Vždycky ty zvuky.
No, to bylo zatáčení. Já myslím, že to mělo jeden zvuk společný. Ale zase to mělo obrovské škály hlasitosti, na to nezapomeň, chlapče. Ano, ne, asi 16 barev, teda asi ne. DOSový hry prostě forever, nejlepší. Wolfenstein. Nejlepší, udělám let's play na Wolfensteina. Já si tam badu, já jsem tam měl Porn Tris. No jo, Porn Tris, ale to bylo jak to přece hrozně hackoval ten DOS. To jo, no. Já jsem musel dát asi 4 příkazy, aby jsi tam dal. Rodiči ti to schovali někam do složek, aby malý Lukášek nehrál Porn Tris. To žádný složky nemělo, vole. To si píš, že má do složky, vole, co si myslíš? Já nevím, tak já jsem tam si zadal příkazy, kvůli hrám a to bylo všechno. Měl jsem disketovku, neměl jsem jedinou disketu, když jsem jí tam dal, náhodou tak nefungovala, vole. No, ty jsi měl problémy s těma disketama nějak. No, já měl problémy i s připojením myši, já ji tam připojil a tak nefungovala, nic nefungovalo. Teda. No, dosud ta myš se nastavuje obtížně, to nejde připojit, takže by ti fungovala, vole. To je trošku... Na jistru jsem, radši sami. Ty vole, poslední kolo, já jsem dal první, to si děláš prdel, oh yeah. A myš v DOSu byla takový obdélníček. Takový obdélník velký, byla myš v DOSu, jako ten ukazatel. Dobrý, my jsme dojeli. Tak. Prince of Persia, starý. Jednička nejlepší. Vzpomínám to hrát. Na tom bylo nejústější, že jsi to musel dohrát za hodinu, jinak si skončil. Já bych viděl, že to ukončíme. Pro jistotu. Dobrá. Takže... Myslíme, že už máš plno, že to mělo víc giga a už to nenahráváme. Já to vidím, že to nahrává, takže klídek jako. Dobře, předávám ti slovo. Takže... Lidi, my vám děkujeme, samozřejmě jste se na to koukli, na tuhle trapárnu. Počet dojetých závodů byl 1 z 6. Myslím, to, co jsme dojeli oba dva, jako ten první to byl jakoby fail, to jsem měl dojet z první a víte co. Ale nicméně, děkuji, že jste se na to koukli, děkujeme za like, který určitě dáte, protože jste šikovný, tak ten paliček zvládnete zmáčknout. Já chvíli počkám. Lajkejte mu to. Teď je dobrý, už jste to zmáčkli, fakt jste dobrý. A komentujte, odebírejte a... Ještě předám Lukáše na rozloučení. Jo, mějte se a čau. Čau.